neboť jeho povinností jako manžela královny, která ztratila svou práci, bylo odpovědět, vůbec to nebylo bez chyby. Sám na to nestačí. Potřebuju tě, potřebuju tvůj vkus, tvůj šarm, tvůj cit pro hudbu. Bez tebe to nedokážu. Jenomže Václav nic z toho neřekl. To pak už neřezdílo. Jacíkovi učebnice. Aha. Dobře. Taxík bude potřebovat dohled. Zdvořilá a uznalá slova, ale přece jen vzdalující Helenu skoro navždy od milované práce, od denního vystupování, od potlesku.